Budu strašně moc rád, když mi zanecháš odběr, ať už máme těch 100 000 odběratelů a nezapomeň na zvoneček. Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodo, no a já vás vítám u dalšího nového videjka z Minecraftu. No a dneska tady máme další speciální souboj a dneska tady máme Noob versus Jožík. Bude to velice speciální, pokud se vám to zalíbí, tak určitě zanechte like. No a já už mám tady jednoho Nooba vedle sebe, no a já jsem ready a jdeme na to, pojďme. Au, mě dneska bolí hlava, jau, tak dneska tady máme nový den a půjdeme se teda asi kouknout. Co to slyším, tady mě někdo kopíruje. Halo, kdo to je, já se bojím. Co, kdo seš a co chceš? Počkej, ne, kdo seš ty, tak pojď ven, tady to si musíme vyřídit. Ty jsi Jožík, já jsem Noob, ten největší hliněný král na světě. A kdo seš jako ty nějaký Jožík? Já jsem Jožík, největší král na světě hliněný. Co si děláš srandu tady mě, lidičky, napište do komentářů, jestli je lepší Noob nebo Jožík, napište prosím Noob, protože tady nějaký Jožík od Mura mě kopíruje, ty mě kopíruješ, ty nejsi žádný ne, hliněný. Ne, ty kopíruješ mě, já jsem největší král, koukej, kolik mám hliny. Ne, já mám víc, koukej, no co, už ti došlo, já ti dám do pavučiny, z toho se nedostane, žáha, jsi v pavučině, co, on je chytrý Jožík. Dostal jsem se toho, ha, ha, ha. Aha, no tak, bože, ale hej, koukej, já tady mám tu nejlepší past, tady mám takový bodláček a pak spadneš za to do lávy, tady to, počkej, jak to, že to nezabije, tady to je lávo. To je trapný, ježiši, ty tady nemáš lávu, ale co, bože, to není, co, já jsem smutný, no, koukni se na sebe, ty tady máš nějaký plot, no to není žádná past, koukej. To je elektrický plot. Cože, pozor, elektrický plot, no to je teda elektrický, lidi, prej elektrický, a ty si nupě, ti to zničím. Je to elektrický, zničíme mu to. Au, nebouchej mě, Jožíku, au. No koukej, já ti tady dám všude hlínu, ti to tady zničím. Co s tím udělat? Přestaň. Ne, co děláš, Jožíku? Co děláš, ej, ty jsi zlej. Fuj, tady to, nebudeš mi tady ničit ten barak, já jsem tady král a tady ten celý ostrov je můj. No a já jsem tady včera bydlel ještě sám, proč se ke mně přistěhoval, tady ten největší nubovský prostě ostrov hliněnej, tak co tady chceš, hej? Já tě jako asi já jsem se sem nastěhoval, ty jsi tady včera ještě nebyl, nelži mi. Ne, ty lžeš, hej, tak pojď, já ti tady ukážu, co mám tady barák. Koukej, já tady mám aspoň svoji hlavičku, že jsem tady takhle, no, tam nemáš nic, protože jsi špatný, Jožíku. To je ošklivý, fuj, to bych si tam nikdy nedal. Ty jsi ošklivý, no tak pojď dovnitř, já ti tady ukážu, co tady co mám. Co to tady máš? To je trapný. Proč tady máš kaktus? To je Samík, tady to je můj kamarád kaktus Samík, koukej, a dík němu. Ty nemáš kamarády. Díky úplně k němu, ty jsi blbej, Jožíku, no. Proč tady máš pavučinu? No, Jožíku, prostě jsem lepší, a jo, tady to je moje kamarádka Julinka, ta je pěkná, Ježíši, víc. Ty jsi trapnej, ty nemáš kamarády, protože tady máš kamarádku Julinku. No, ale furt jsem ten nejlepší noob na světě, já mám nejvíc hlíny, no, takže... Co ne, nekoukej se na tu postel, nekoukej se, ne, já nechci tady se ztratit. Tady se nedá ležet, já nemůžu postavit postel, aby si, já ležím takhle, koukej, Jožíku, já ti ukážu. Ty jsi trapnej. No ale koukni se do mý tady truhly, já tam mám strašně hodně hlíny, to nemáš takovou truhlu, co? Asi v pavučině, co je, Jožíku? Hej, ne, nič mi mojí pavučinu, přestaň, Jožíku, přestaň. Zničím ti to tady. Ne, přestaň, no a koukej, tady mám můj tajný sklep, jo, to otevři a můžeš jít do sklepu. Ukáž, kouknu se. Koukni. Ježiš, to nikam nevede, to je trapný. Ne, ty jsi mě chtěl ztrapnit na videu, tak se mi to zničil určitě. Ne, to je trapný, ty tam nic nemáš. No, ty jsi trápnej, tak pojď za mnou, Haha, tě schodil, haha. No a koukej, tady mám takej žvaneček na vodu, já tomu říkám žvaneček, líbí se ti to? Žvaneček, co to je za slovo žvaneček? No a tady tě brzo uvězním, jestli mě budeš štvat, jo? A koukej, tady mám taky ohrady a tady na tebe budu střílet tamhle lukem a zabiju tě. Ještě tak. Trapný, ale koukej, postav se sem a tady je ten nejlepší vzduch, nadechni se, já ti něco musím ukázat.
Co je, jo, že já tě přechytračil, haha. No, takže tady to je můj krásný barák a prostě jsem pojď, tady... Pojď, já ti ukážu můj, ten je dost hezčí. No, dobře, tak ukáž, ježiš, lidičky, ten je strašný, já jsem to nejlepší. Jo, tak ukáž. Pozor, elektrický plot, haha, elektrický plot, to ti zničím tu cedulku. Protože elektrický přestaň. Není, Jožíku, fuj, hnusnej zvonek, taky zničím, haha. A ty dveře si vezmu taky, a promiň, Jožíku. Co, jak jsi udělal tu postel, ty jsi dobrý, tu já neumím tam. No, ty jsi úplně trapnej, já jsem lepší jak ty. No dobře, ukaž to tady máš dál, co to je, proč tady máš seno, fuj. To je moje jídlo. Počkej, to je tvoje nubovský jídlo, já mám tady kukuřici, fuj, co to jako já je. Já mám tady seno. A tady to je jako nějaký tvůj sklep, nebo co tady to má být? To je tajný průchod. Aha, to tady máš hnusný, no a jako to, proč tady nemáš žebřík do druhého patra, proč tady máš nějakou hnusnou trávu, a fuj. To je můj žebřík, tohle je náš žebřík. Ježiši, tady máš sníh, to je fakt hnusný, já tě tady celý zničím, ha, koukajte tě po kolu, ne, to nejde, ty jak to, tak, já teď ti zničil sníh, teď tady vezmu stromeček, tady tě, jo, promiň, no, tak co tady máš dál, ukazuj, ty jsi no. Zlej strašně, no, jsem, protože strašně zlej. Ne, ty jsi zlej, hele. Ty jsi zlej. Ne. Furt mi to tady ničíš. Jo, promiň. Můj krásný barák. Počkej, já ti tady něco napíšu, jo. Jsi debil. jsi debil. Ach, ty neumíš psát? Ty neumíš ani psát, ty jsi ne, špatnej. Tak to zničím, no, já jsem noob, já jsem napsal chybu, ty no. Ty jsi špatnej. No ty jsi špatný, já tě zabiju, tak co je, no? Ne, přestaň. Co děláš, tě zabiju tě, no, co? Au, já uteču, nechně, zamknu si dveře. Jo, dobrý, zamknu to, zamknu se si, ha, tak, super. Takže, dneska to byl velice náročný den a já už jsem unavený a schválně lidi můžete napsat do komentáře, kde je lepší, ale samozřejmě jsem lepší já, protože noob je prostě noob. Já už jsem fakt unavený a zítra ho půjdem zabít a já už jdu spát, tak dobrou. Tak, ona už je noc a už slyšíte, jak tam ten nůžík chrápe a on už konečně usil a teď uvidíte, kde tady ten největší nůb od se mě snaží naporobit a já mu teď půjdu do toho jeho jožíkovského baráku všechno ukradnout, když on má teď dokonce pro obvěstnou chybu. Tak teď potichu se mu tam vloupáme, nemá tady žádný zabezpečení. A ježiš, kam jsem se to vloupal, omlem tudy. Doufám, že se nezbudí, tak já půjdu tudy. A pomalu mu tady všechno zničíme, můžu ho i zabít. Ale necháme ho žít, no koukejte, jak se mě snaží kopírovat, vezme mu tady kytičku. Tady mu všechno pořádně zničíme. Prostě tady všechno, tady mu sebereme všechny nejlepší pavučiny. Ty máme tady okno pavučiní, mu tady všechno zničíme, haha. Tady vidíte, kdo tady ten největší noob, no tak. Tady mu nahoře samozřejmě sebereme to jeho jídlo. Tak, tady mu všechno zničíme, jo, tady mu schválně dáme prostě hlínu, všechno mu tady zabudujeme, ježiš, to je super. Koukejte tady okolo jeho postele, mu tady dáme hlínu a on už se nikdy neprobudí. Čau, Jožíku, jsem tady lepší. Tak samozřejmě písek si vezmeme, haha, a myslím si, že jsem udělal jak nejlíp jsem mohl, tady jsem mu všechno zničil, jsem ten nejlepší noob na celém světě, ha. Tak, dobrou noc, já už jdu taky spát. Co to je? Nubík mě vytrolil. Cože ne? Ty kráso, já mu to jdu vrátit. Co? Mě nějak bolí hlava. Asi jsem dostal infarkt. Haha, tak už jeden. A ukázalo se, kde je tady ten nejvyšší noob na celém světě. Jožík měl infarkt a pořádně jsem ho potrol a jsem ten nejlepší noob na světě. Tak jo. Tak no a pro dnešek by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tady to super videjko z Minecraftu líbilo. Pokud jo, tak určitě zanechte like a dneska bitvu vyhrává noob. Každopádně Jožík po infarktu už je tady s náma z nemocnice. Jo. Já jsem rád, že konečně to zpátky. Jo, už je tady. No a mějte se krásně a čau. Ahoj.